Protože za chvilku budeme už po ledovci. Z místa, kde se právě nacházíme, pokračujeme dál zhruba dvouhodinovým přechodem přes ledovec. Vidíte, tak přibližují se bouřka přímo na nás. Jsme těsně pod Elbrusem, nahoře vidíte Elbrus, no a my museli vlastně tady utobařit. Takže stavíme na rychlo stány, no a tady vlastně přispíme nebo přečkáme, že za chvilku bude bouřka zde. Říkám, zavolat s časem, bouřka nebo my. A už máme zde vánici, takže chvilku čekáme. Bouřka překazila naše plány a jsme nuceni zůstat tady na noc. Ráno nás počasí příjemně překvapuje. Je jasno, bezvětrno a poměrně teplo. Moc nám toho nezbylo. No a zbytek skupiny ještě někdy tam dole. Což to je pěkný zahul. Před námi je samotný Elbrus. Dnešním cílem aklimatizační túry je nejvyšší možné místo k bivakování. Zapakuj ještě jednou, prosím, díky. A jestli to vytáhneš, tak mi bylo dobře. Jo, já to vytáhnu. No nic, jdu taky, no. Budeme ještě někde tam v půlce. Fouká vítr, nahoru nemůžeme jít, no a nezbývá nám nic jiného, než jenom sedět ve stánu všichni a... Sašo si odepřel šestku dobrovolně. Přikopli tě, Sašo.
Máme tady takový těžký veget. Máme čaj, máme svačinu, máme člověče nezlob se, nebo člověče neserme, to už jedno. Každopádně odpočíváme. Štědý den. Tak. Mezitím přichází další skupiny alpinistů z různých zemí. Mluvíme spolu hlavně o počasí a navzájem si vyměňujeme informace o možnostech výstupu na Elbrus. Naše skupina se rozhodla cvičně vyjít co nejvýš nad 5000 metrů nad mořem obtížnějším výstupem. Tvrdá realita nevyzpytatelného počasí nás však vrátila zpět do stanu. Vítr, písek, kroupy ve výšce 4700 metrů máme kroupy a písek zároveň. Tož to je síla, to je Elbrus. No a chceš ty něco říct pro své přátelé, nebo rodiče, nebo ženu, manželku a tak dále, možná vidíte naposledy, co víš, jako... Asi ne, asi... Je tu teplo, mami, je tu teplo, svítí slunce, asi plus 35 stupňů, to se teďkom hřmí, není, jsou mraky, no. Extrém je extrém. Samozřejmě, že tomu věřím, když to říkám. To je ta pouška. Není vidět skoro na krok. Všude je zataženo, úplně šedo zadekováno, ale je to paráda. Mě to dochází poslední baterka, kurva. Ahoj. Ráno počasí znovu zkouší naši trpělivost. Je nám jasné, že v těchto povětrnostních podmínkách nemůžeme pokračovat dál. Balíme a sestupujeme do kempu. Nejhorší cesta nás teprve teď čeká. A to je vlastně chození po těch kamenů. Takže je zažitek sám o sobě. Velmi zažitek.